Sapaluta činila. Mí rudí bratři hledí na velkou zem svých otců. Na hory, řeky, lesy a úrodné pastviny, jimiž táhnou stáda buvolů. Vinetu je velmi šťastný, že zavládol mír mezi našimi kmeňmi a vzdialeným otcom bledých tvárí. Predsa však starost zviera jeho srdce. Lebo všetci ľudia nie sú rovnako ochotní podriadiť sa zákonu a právu. Na dva výstav!